Dámy a pánové, vítejte u tohoto dalšího dílu Crash Bandicoot Insane Trilogy. Dámy a pánové, vítejte u tohoto dalšího dílu a dneska je tu hra Crash Bandicoot Insane Trilogy, je tu teda pokračování a dneska jdeme na bose jménem Koala Kong, což je taková opice nebo koala prostě. A je to boss fight, což bude úžasný a 26. července má vyjít novej Wolfenstein The New Young Blood. Takže se na to velice těším a já jsem si mal tam nezapl stopky, ale mám nezapnutý, takže jdeme na boss fight, ať toho taky co nejvíc stihneme. A co vůbec dělá tady ten boss? Vůbec nevím. Asi hází TNTčka, ale jasně, kroutíš zadkem, to ti nepomůže. A co jako děláš? Aha, dobrý no. Takže už vím, co dělá, hází kameny. Ano. Já mám 20 životů, což není úplně... Počkej, to se mám jako uhejbat? Já nevím, co mám dělat. Tf. Počkat. Já nevím, co mám dělat. Co mám dělat? Počkat. Aha, se mám asi uhejbat těm šutrům, že? Jasně, teďka hodí ten velký šutr. Dobrý. Bum. Jasně, takhle, už vím jak. Do prčic. Mě tam najel ten vozejk, no. A mě tam nesmí najít ten vozejk do toho. No pojď. Teď si skončil. Aha, já jsem nevěděl, že tam padne to TNTčko, ale už vím jak na tady tohohle bose. Už jsem na to přišel. Do prčic. Já jsem měl uhnout. Tak znovu. Jo, tady budu ztrácet životy jako pekelně. No, tak si to hoď. Aha. Do háje. 15 životů. Já vím jak na to, ale já prostě nesmím zemřít, no. Znovu a lípnu. Zdar. Jako je to celkem hard. Není to jednoduchý. Je to už celkem složitý, jo, není to jednoduchý. Dělej! Dobrý. Tak já teď skončil s kamaráde. Jasně, a pojď. Poslední život, hošánku. Na mě si nevyzraješ. On to teďka hází nějak rychle. Já jsem
debil. Ale... Já jsem tam neměl skákat. No, 14 životů, no, tohle... tak to dostat někam dál už. Takže znovu. Máme 14 životů. Já nevím, kam mám skákat. Co to je za boss fight? Tady tohleto. Už mě to celkem docela štve. Jak se mám asi dostat na to druhý TNTčko? Nebo jako... Nechápu tady ten boss fight. Teď na mě nevyzraješ, hošánku. Wow. Ale máme masku. Tak a poslední život, kamaráde. Skončil jsi. A pojď. Oh, výborně. To bychom měli vyřešené. Tyjo, tady ten boss mi dal celkem zabrat, no, jako... Už jsou ty boss fighty celkem složitý a těžký, no. Ale jdeme na další ostrov, tak my jsme... Máme tak 13 životů, no, i když jsem se tam u toho boss fightu zdržel. Heavy Machinery. OK, co je to za level? Nevím, nechám se překvapit. Máme 13 minut na stopkách. Máme času dost ještě. Nevím vůbec, co to je za level, ale myslím, že jsem to hrál tady ten level, ale... Ježiši, to je toto, no. No, tak to bude easy. To nějak zvládnu. Snad. Oh! Boom. To je easy. Máme masku. Je s maskou. Maskou uděláme celkem a krupaj. Hop. To je easy zatím. Zatím je to easy tady tento level. Jako tady tento crash mě zatím baví a je to úplně pohoda. I když je to trilogie s dobrou grafikou, tak jako klobouk dolů vývojářům, protože ty s tím musí dát asi práci. A 26. července teda má vyjít novej Wolfenstein Youngblood, což z toho budu dělat taky Let's Play sérii. Takže se máte na co těšit prostě. Bude to kopec srandy s kamarádem, bude to teda v kooperačce. V kooperaci a... Wow, pěkný odpal, co se mě povedlo. A ty taky odpal, prosím. Díky. Odpal. Easy. Boom. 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 A jdeme dál. A ten život chci... What the fuck? Dobře, máme život. To je nice.
Počkej, tak to tady... Aha, tak to jsem... Ono to padá vlastně tady ty zmetci. Máme token. Já jsem si ho nevšiml. Moje chyba. Je zmetku. Teď na mě nemáš, co? Prdele! Máme 10 minut a máme 12 životů, což mě klesají ty životy, což není úplně podle mých představ. Prosím, hlavně v klidu. Tak. Ty to hlavně nepoukač. Dobrý. To bychom měli. To chce jenom klid a... Jasně. Ty brďo. Ten crash! Mě dává zabrat, ale už mě to celkem leze na nervy, aj. 11 životů. To není úplně dobrý, no. Přicházím o životy celkem rychle. Ale chci už nějaký checkpoint. Šmejdi. Víte co? To udělám takhle. Teď si to musím nějak dobře načasovat. Dělej! No. Dobrý. Tady je život. Dobrý, máme život navíc. 12 životů, což je blbé. Ale bonus levo. Tak tam aspoň něco se sbíráme v tom bonusu. Sakra, já jsem si toho nevšiml, že to... No já to udělám jednoduše, ten bonus level. Já vím jak. Úplně jednoduše. Hop. Tady podojíme pár jablek. No dobrý. To stačí, že jo? Aspoň ty jabka nám dávají taky životy. Což je hlavní, 13 životů, to jde. Hopla! Tak, a jedem. Ne, teď tam nechoď. Checkpoint, díky bohu. A maska, dokonce, pokud teda... takovej dvoj odpal. To bylo mega. Počkat, teď, dobrý. Tady, co je tady jako, ty budu takových beden. Pojď! Dej mi ty bedny! To se mi líbí. Bum. Tak to akorát dokončíme. Ne, ty jabka! Ty jabka! Vem. Hezky podoj. Počkat, tady si to musím nějak načasovat. OTF. Monka S. Tak, bordelně. Tady to bude celkem... Tady to přeskoč... Říkal jsem, ať to přeskočíš. Dobrý. A ne, já se musím o to zabít, že? Počkat, to chci udělat, jak jsem to dělal předtím. A to je... Takhle, ano. Majster. Na mě nemáš. Teď. Jdi. Super. Abychom měli. To už se rozjíždí.
přece jenom klid a čas. Fuh. Konec levelu. A počkej, tady byl ještě život. Tady byly životy. Skládka životů. Hezky. Dobrá, to bychom měli. Fuh, no 15 životů sice. Jako, jde to, že? Sice jsme ztráceli u toho bosse nějaký životy, ale... Kolik jsme minuli beden? No 48 beden, dobrý, to jde. To jde. 5 minut máme, no uvidíme, co je za další level. Cortex power. OK, to bychom si ještě kousek dali tady toho levelu. Uvidíme, co to je za level. Cortex power. Není to... Já možná vím, co to je. Ne, nevím. Ale nechám se překvapit. Vůbec nevím, co je to za level. Možná vím. Jasně, že jo. Čau. Aha. Tak to jsem asi neměl dělat. Oh! Máme masku. Počkej. Tohle si načasuj. Tak, život. Aha. Tak to nej... Dobrý. Už to celkem lamím. Checkpoint. Oha! Brdilo mě to nějak jde, ten crash. To se divím. Wow, mám se spadnout do ty toxické vody. Ale naštěstí máme checkpoint. Což je... Aha, jsem musel, že to stihnu. Počkej, jak se to načasujem. Easy. Ah, oh, oh. Já vám ukážu. Teď. Dobry. Teď, jdi. Dobry. A sakra. Ah, zmizni. To stihnem tady ten level, to stihnem. To stihnem, že? Tady ten level ještě. A, aha, tak to jsem neměl dělat. Bum. Fuh, ty brďo. Dělej, podoj to. Jako co tady mám dělat? What the f? Že bych šel jinou stranou? Aha, to je možný. No, jinou stranou. Hm. Tak co dělám? Co dělám špatně? O, pojď. Wow. Dělej, jdi. Aha. To nebyl úplně dobrý nápad. A proč to vede tady ta cesta? Já to nechápu. Co to je jako za bug? Uch, konec levelu. Omlouvám se, někdo mě volal. Generator room, no to už nestihneme, to si necháme na další epizodu. Takže,
Pokud se vám tento díl líbil, dnešní, dejte like či odběr či koment, nezapomeňte na zvoneček pro upozornění pro další epizodu z Krševeníku ta Insane Trilogy a teda 26. července teda bude video z toho Wolfíka novýho i s kamarádem. Díky moc a u dalšího dílu Krševeníku ta Insane Trilogy u Generator Room zase ahoj! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.